který jsem sehnal, byla taková stará kraxna. A byl něm smrad. Jakoby tam zrovna někdo vyndal večeři. Já dostanu vždycky takovej olezlej taxík. 9 mám spát a vy ještě hrajete. Šťastný je les, odpočatý, z holby doš je přijatelný. Je to procházka růžovým sadem, tam se všichni sejdem. Na nebi hvězdy začínají vycházet, od AZ kvízu vytrhnul hlavu. Poslechněte toho muže, na tom domě volá o pomoc. Drží se za hlavu, vy nevíte proč volá, sami sebou budem, jako pizza hozená na střechu. Volal v podchodu, over race it.